Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 6, strana 5, cvičení 1. Přečteme si zadání, vymaluj a napiš. Tak, máme zde žabí závody na číselné ose a budeme znázorňovat příklady. Tak, první příklad, 3 plus 3, 3 a 3, 3 červené skoky, jeden skok, druhý skok, třetí skok a k tomu tři modré skoky jeden, dva, tři. Zelená to odskáče za obě dohromady. Takže zelená, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ano, tři a tři rovná se šest. Zkusíme druhé. Závody. Jeden červený skok a k tomu pět modrých. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Zelená dohromady. Kolik to je? 1 a 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to zde správně napsáno. Tady je zajímavý příklad na třetím řádku. 5 červených. 1, 2, 3, 4, 5. No a žádný modrý skok. Takže modrá nebude žádná. Takže červená se bude shodovat se zelenou. 5, a 0 rovná se 5. Poslední řádek udělejte sami, a já se vrátím sem. Čili, jak to bylo, 3 a 3 rovná se 6, 1 a 5 rovná se 6, 5 a 0 rovná se 5, a to poslední si máte dopočítat sami. Takže se do toho puste.